Již je známé pořadí nejlepších hokejistů České republiky. David Pastrňák zaznamenal 6. vítězství a v počtu triumfů překonal Dominika Haška. Co o něm řekli hráči, kteří se v anketě umístili za ním? Tak Pasta měl neskutečnou sezónu, že 60 gólů a vlastně celý rok dýchal McDavidovi na záda a hrál. Vlastně celý tým Bostonu hrál neskutečně že v základní části a Pasta předváděl neskutečné výkony a že proto si vysloužil být mezi prostě teď top hráčem a NHL a dělá že super reklamu hlavně našemu českému hokeji a to je důležité, protože pořád že není nás tam zase mraky a pořád že potřebujeme, aby ty český hráči se tam ukazovali. Odezdá 60 gólů za sezónu, tak nedá se s ním porovnávat nikdo, ale mluví o něm každý, takže to je, já myslím, že každý musí smeknout klobouk a tam už jsou třeba jiné otázky, já bych řekl o tom Pastovi, že se mělo mluvit a bude se mluvit. On roste prostě každou sezónou, ale ty góly to bylo, my jsme se snažili ho dostat na těch 50 a pak jsme ho tam konečně dostali a najednou 3-4 zápasy a on má 60. Těch, já si myslím, že pak už, jak dal těch 50, tak pak už dal úplně uvolněně, všechno mu tam padlo a dal tam těch 60, takže byla to prostě radost na něj koukat. Skvělej, každý ví, jaký to je hráč, vlastně byl zvolen druhý nejlepší hráč na světě vlastně, takže na vynikající sezónu, 60 gólů, přes 60 gólů, to je neuvěřitelné číslo a myslím, že pro nás všechny v Česku je velkým vzorem a i to je pro mě motivace, abych se posouval dál a vím, že ten level, kde je teďka, tak tam se dostane jen pár hráčů za život, ale pro mě je to motivace se tam třeba někdy dostat a tou každodenní prací a tou pílí v sebe věřím a uvidíme, jak to bude. Já rád mluvím o Pastovi, protože je výborný kamarád a takový hokejistu jsme dlouho neměli a možná dlouho mít nebudem. Asi nemyslím, že je nade mnou. My jsme parťáci a jsme vedle sebe, jsme stejní. Ale já mu přeju do budoucna, ať jednou, nebo ještě po druhé vyhraje toho střelce, protože to, co převedl tenhle rok, 60 gólů venel a to většinou vyhraješ toho střelce o pár gólů, takže bohužel McDavid je trošičku někde jinde, tak doufám, že to Pasta ještě párkrát vyhraje.